Co víte o Diego Ramosovi, herci, který hraje Hermana v Disneyho seriálu Violeta? Je to slavný argentinský herec, držitel mnoha ocenění, například ceny Martina Fiera. A co nám o sobě prozradí? Co máš společného se svou postavou? Nejsem ani tak přísný, ani tak žárlivý, jako je Herman, ale na druhou stranu mám rád, když se dodržují určitá pravidla a normy. Ovšem v osobním životě mě zatím nic nedonutilo k tomu, abych se musel chovat tak, jako se chová právě Herman, abych získal vliv na své dítě. S kým se identifikuješ? Někdy s Hermanem a někdy zase s jeho rivalem Pablem. Jak jistě víte, ten má na věci mnohem jasnější názor a v jistém ohledu je v mnoha situacích i upřímnější než Herman. Pablo je čitelnější a přímočařejší než Herman, je také čestnější, je citlivý a své city dává najevo. Jak jsi začínal? Jednou jsem šel do divadla a vedle mě seděla jistá produkční. Když představení skončilo, zeptala se mě, jestli bych měl zájem pracovat v televizi. Šel jsem na casting a tak to začalo. Poraď budoucím hercům. Aby mohl být člověk hercem, musí být zvídavý, musí být pozorný a musí být hravý. Nesmí se bát toho, že se ztrapní a v podstatě musí se vším bojovat. Myšleno v dobrém, samozřejmě tu vášeň, kterou máte uvnitř, musíte vypustit ven a jít za ní. Hodně studovat a připravovat se a tímto způsobem na té cestě nezabloudíte. Chci poděkovat vám všem, kteří se na Violetu díváte, kteří nás sledujete a bavíte se s námi. Díky, že jste.